Tak je to za nama. Výsledek se narodil lehce, zápas to byl pro fanoušky určitě napínavý, ale i pro nás, pro hráče, a musím říct, že se šťastným koncem, co se týče nás, no, protože Slávě ukázala velkou kvalitu na balonu i co se týče fyzické připravenosti, takže se ten výsledek narodil lehce, ale to k tomu patří, 2 červené, 4 góly, celkem slušný fotbal. Tak viděli jsme, že to nebude lehké utkání. Body jsme chtěli potvrdit z Olomouce a chtěli jsme vstoupit do zápasu aktivně. Bohužel se nám to nepovedlo. Niko Stanču ukázal velkou kvalitu a dal nám z přímého kopu na 1-0. Takže to s náma trošku zamávalo, ale myslím si, že jsme na to odpověděli tím správným momentem. Ten moment byl můj. Dal jsem gól, svůj druhý za Baník, a bylo to zrovna tady u té tyčky, kde teďka sedím. Standardní situace, to propadlo na zadní tyč a já si to teďka nějak nepamatuju. Já si myslím, stehnem jsem si to přiklepl a tady nahoru jsem se to snažil fouknout a padlo to tam. No. Takže si myslím, že to nám celkem pomohlo, že jsme brzo odpověděli a s tím zápasem jsme něco mohli dělat. Jen škoda, že prostě byly tady prázdné ochozy a ten gol jsem si tolik vychutnat nemohl. Jinak jsme se snažili z poctivé defenzivy bránit a vyrážet do rychlých protiútoků, opřít se o Tomáše Smolu a s tím zápasem něco ještě dál udělat. No. Samozřejmě druhý poločas Slávě prostřídala pár hráčů a zvýšila obrátky. My jsme se zasunuli do krátkého bloku a snažili jsme se dobře bránit, což se nám celkem dařilo, ale bohužel na konci v 92. nebo 3. minutě, teď nevím, jsme inkasovali. Jak jsme byli všetci na kolenou, tak jsem si v duchu říkal, ať se prosím vás něco stane, aby jsme aspoň vyrovnali, a ono to přišlo. Patricio Stronati vlastně dal na 2-2 a ten výbuch emocí a tak. Budu se opakovat, jen škoda, že tady nebyl u toho plný stadion, protože by to bylo něco neskutečného, jak pro nás, tak pro diváky okolo. Tak v zápase jsme ještě přišli o Milana Jiráska po druhé žluté kartě. Troufám si říct, že ta první byla, ta druhá ne, ale od toho my hráči na hřišti nejsme. Tak jsme v hlavách měli takový, že prostě to dohrajeme na 1-1 a ubráníme, protože Slávia nás tlačila. A ukázali jsme správný charakter, i když to tak nevypadlo v 92., tak jsme prostě vyrovnali a šli jsme si za tím cenným bodem, si myslím. Sice to vypadá jako domácí ztráta 2-2, ale musíme brát potaz, že jsme stáli proti prvnímu celku tabulky zcela zaslouženě a jsme prakticky po dlouhé době překonali brankáře Koláře, který měl neuvěřitelnou sérii, a myslím si, že po tom průběhu zápasu i to, co nás teďka čeká, že jdem do Liberce, ten výsledný bod měl pro nás psychologicky velkou cenu.